Den, já vás moc zdravím u nového videa. Jak můžete slyšet, mě se furt drží alergie, takže úplně šílený, vůbec s tím neumím pracovat, protože jsem v životě alergii nějakou takhle jako velkou neměla. Pustilo se mi to si myslím asi porodem, protože to mám fakt jako první rok. Takže na něco, co kvete, a nemám žádný prášky, nic, takže to jako tak jako nějak přežívám, jsem úplně mimo. Takže to vám chci říct hnedka na úvod, ať to omluvíte, a i se omluvit, že to bylo taky jeden z důvodů, proč dlouho nevyšlo video, protože fakt jako mě s tím nešlo absolutně nic, to vám jenom otravuje život. Však kdo máte nějaký jako alergie, tak to moc dobře znáte. Takže já se budu muset s tím naučit nějakým způsobem pracovat, jestli mě to brzo nepřejde. No a dneska jsem si řekla, že teda už zkusím začít natáčet a uvidíme, jak to půjde. Já jsem něco málo natáčela na chatě, protože jsme tam dělali takovou grilovačku nebo pro rodinu oslavu. Valerinka měla rok, tak jsme se tam všichni sešli a trošku to oslavili. No a já jsem si říkala právě v tom období, že budu natáčet, ale natočila jsem jenom pár záběrů, tak vám jsem pak, když tak vložím příprav, ale potom jsem úplně přestala, protože samozřejmě najeli všichni a už jsem nemyslela vůbec na nic, plus se nám ten den stalo, že úplně totální záhada. Mark ztratil klíče od auta, ale je to totální záhada, protože my máme auto na systém, že prostě když není klíč v autě, tak to auto nejede. A Mark jel vyzvednout dort právě na Valerinky oslavu, ten vyzvedával v Praze a pak jel na chatu. A když dojel, ještě se zastavoval po cestě prostě něco pokoupit, a když dojel na to další místo, tak mu to hlásilo, že nemá klíč v autě, ale celou tu cestu odjel, jo. A najednou neměl klíč v autě. Nejspíš si myslíme, že to bylo tak, že když dával dort do auta, tak si položil klíč na střechu, s tím klíčem jel a po cestě někde třeba na dálnici ho prostě ztratil, a pak když zastavil, tak mu auto řeklo, že nemá klíč v autě, protože on vůbec z toho auta nevylejzal, jo? Takže se nemohlo stát, že na té další stanici, kde zastavil, by ztratil ten klíč, to se stát nemohlo, takže musel ho ztratit takhle po cestě nebo někde tam a to auto ještě jakoby dojelo bez toho klíče, nebo fakt vůbec nevíme. Takže to jsme ještě ten den řešili, museli jsme pro Marka dojet, jo? A takhle díky bohu jsem u sebe teda měla náhradní klíč od auta, ale stejně prostě je to nic moc, ztratit prostě klíč od auta. No a potom teda jsme dovezli dort, to jsem vám tam ještě natočila, potom jsme ještě jako dodělávali výzdobu, balonky a tak, a to už jsem bohužel úplně jako vypla a nic jsem nenatáčela. Takže to je jenom taková storka z našeho dne oslavy, jinak jsme si to moc užili, bylo to fajn, Valerinka se úplně vyřádila. No a já vám sem teda teďka vložím nějaký ty záběry, ať se na to kouknete. Krásný dobrý ráno, já vám chci ukázat můj oblíbený zelený čaj s jasmínem. Já jsem vám ho asi ukazovala už několikrát, ale v tady tom vlogu určitě nesmí chybět, protože to je takovej začátek, potřebuju fakt nakopnout. Tak jenom zase opakuju, když tak, kdo scháníte dobrý zelený čaj, třeba takhle s jasmínem, tak tady tu značku můžu 100% doporučit, používám ho už hrozně, hrozně dlouho. A jak můžete slyšet, můj hlas je teda fakt šílený, protože mám brutální alergii a do toho rýmu, takže jsem na tom, jak jsem, ale jinak jsem úplně v pohodě, ale prostě otravuje vás to, že jo. Takže jsem takhle. Ale dneska se jde chystat grilovačka nebo takový posezení s rodinou, protože Valerinka měla rok a my to jdeme takhle s rodinou oslavit tady na chatě, takže proto potřebuju pořádně nakopnout, abych to tady stihla všechno připravit, protože asi za 2-3 hodinky se to tady bude sjíždět a já nemám skoro nic hotový, takže jdu na to. Jediný, co jsem už včera stihla, jsou tady ty hvězdičky, co jsem pověsila do okna. Ale jinak nic nemám. Frede. Čau. Fredio. Šéfko. Musí jít zkontrolovat zahradu po ránu, vej? To je klídeček. Teď tady takhle vymýšlíme sezení. Fred to už prej vymyslel všechno. Tady další. A musíme to nějak sesumírovat vše. Že, Fredi?
Ty už to máš všechno vymyšlený, vej. Jsem namíchat takhle fialovou s růžovou, protože růžový talíře tady nemáme, divný, ale aspoň takovýhle fialkový, jsou takový pastelový, tak to vypadá moc hezky. A navrch jsem dala takhle roztomilý ubrousky s jednorožcem, totální kýč tady, ale prostě Valerinka měla jeden rok, takže... Takže Fred to tam slušně zalomil, venku se nám docela zatáhlo, ale nevadí, když tak stáhneme střechu, ale teda mám prostřeno, ono to vůbec nevypadalo, ale dalo to docela práci, ale už to je, není to teda pro všechny, ale oni budou jezdit tak jako postupně, to pak nějak jako dodělám, ale aspoň tak nějak to už je, všude lítají ty konfety, to jsem moc nedomyslela, protože začalo foukat. Ale jinak aspoň teda prostřeno máme. Teďka čekám, až dorazí Markýz, protože přiveze dort a potom ještě nafoukneme balónky s heliem. Tamhle jsem zastrčila jenom nějaký, co se nafoukly tady pumpičkou, ale ještě budem teda dělat to helium. No a tady jsem dala, prosím vás, nějaký úplně totální kraviny, jenom aby to vypadalo. Nevím vůbec, kdo to bude jíst, tady ty sladké věci. Já budu jíst určitě tady ufoni. Ale já to tady dala samozřejmě kvůli tomu, že to vypadá hezky a je to takový holčičí růžový, takže zase další kýč. A tady jsem si vytáhla, to jsou tuším takhle žítka na ubrus, ale já jsem si říkala, že to použiju... Na ty, na balonky s heliem ven. Aspoň nemusíme kupovat žádný těžítka, takže to bude fajn. No a já jdu pokračovat. Tady byl nějaký malý vrabčáček, co udělala z té sušenky. Ach jo. Bazén s kuličkama nesmí chybět. Jak můžete vidět, jsem toho teda moc nenatočila, ale aspoň takhle něco. No a teďka jsem tady oblečená, připravená a vyrážíme na procházku. Dneska má být krásně, takže doufám, že fakt bude, protože když tady koukám na nebe, tak to vypadá docela nic moc, tak budu jenom doufat. Ale jsme teda připravení a vyrážíme někam na procházku, někde si dáme asi jídlo. Neřekla jsem to, dneska je sobota, je 7. května, doufám, že jo, když tak to opravím, jako vždy. No a uvidíme, co dneska všechno budeme dělat, ale říkali jsme si, že dneska bude úplně klidná sobota, jenom si budeme užívat pohodičku, večer až půjdu trošku pracovat, ale jinak dneska takhle pohoda, tak zkusím něco natočit. Tak a na sobě mám takhle komplet sako a kreťasy, nepatří to teda k sobě, ale ukazovala jsem vám to v minulém vlogu, k tomu mám takhle červenou kabelku a tenisky. Thank you.
No a kdo sleduje moje vlogy, tak si můžete pamatovat, že tady jsme byli na pikniku. Bylo fakt krásný. Tak dobrý ráno, koukejte, jakou jsem dostala krásnou kytičku od Valerinky, protože je dneska den matek. Tak a k snídani jsem se tady jenom rychle splácela granolu, banán, bílej jogurt, lísko oříškový máslo a tady takhle jahůdky. Ano, protáhni se pořádně. Tak a já jsem si říkala, že vám tady ukážu takové dvě novinky, které budou do léta na bikínách, dvě barvičky. Bude jich víc, ale říkala jsem si, že vám tady ukážu takhle dvě, jenom abyste věděli, co vás může čekat. Ono to tady moc nevynikne, ale tohle je taková mint barvička. Je fakt nádherná, takováhle třpitivá, ale tady všechno vyhazuje. Ježišmarja. No a potom ještě takováhle černá, ta je taky nádherná. Fakt na těle vypadají úplně nádherně, jsem z toho nadšená. Valinko, sedíš mi tady na vršku? OK, tak už ho nemám. Mám. A jsou fakt takhle nádherný. Já doufám, že to je na té kameře trošku vidět, protože ona docela zesvětluje. Prostě je to mint barva se třpitkama a tak už vidíte další novou barvu. Ale to tady nebudu nějak extra ukazovat, to je klasická likra, ale tady to jsou úplný novinky právě takhle s těma třpitkama. Když tady není Valí, tak přijde Fred. Pane bože, to je divočina. No a ty černý, ty jsou taky úplně nádherný. A na těle, jak to vypadá, se to úplně blejská a neopálený po košce, to je něco. Takže jako, ty jo, já jsem z toho úplně nadšená. Tak doufám, že se vám to bude líbit taky, jako mě. A já se jdu věnovat ještě rychle tý malý prdelce. Tak a ještě jedna věc pro ty, co jste si oblíbili barvu měděnou, což je moje nejvíc oblíbená barva, tak teďka se bude znova naskladňovat. Takže tohle, co vám dám ještě takhle vědět, koukejte na ní. To je prostě nejkrásnější barva za mě. Takhle to asi nepůjde. No, já jsem vám jenom chtěla rychle říct, že vyrážím na trénink, na tenis. Takže jsem zvědavá, jak to zvládnu s tou mojí alergií, protože mě to celý úplně blokuje a jsem, jak jsem říkala, už vám jednou mimo. Takže uvidíme, jak zvládnu sport. Já jsem minulý týden vynechala právě kvůli tomu, protože fakt to jsem byla úplně neschopná, ale teďka už jsem se dala trochu dokupy, tak doufám, že trénink zvládnu. No a potom chceme jít s Valerinkou a Markem někam na procházku určitě, protože je venku krásně. A pak ještě jedu za kamarádkou do nemocnice a pak ještě potřebuju pracovat. Pracovala jsem sice docela dost ráno. Markýs šel ráno úplně s Valerinkou ven, šli mi pro kytičku a tak, takže to jsem měla prostor, abych si pracovala, ale ještě něco potřebuju dodělat večer, takže uvidím, co zvládnu tady natočit. Taky uvidíme, co tenhle vlog bude jako všechno obsahovat, protože my právě za dva dny odjíždíme do Náchoda, takže to jsem si říkala, že bych ráda ten vlog do té doby ukončila, ale vůbec nevím, co zvládnu natočit, aby to pro vás bylo nějakým způsobem zajímavý. Ale zase už fakt chci to ukončit a nahodit to, protože mi strašně z vás píše krásné zprávy, kdy bude vlog, tohleto. Fakt jako mě to utíká jako takhle a už to jsou 3 týdny, co jsem nevydala video. Takže úplně už tady z toho blázním, že bych ráda něco vydala. Takže uvidíme, jak dopadne tady ten vlog, když tak to omluvíte, když tam toho bude trošičku míň, ale hlavně, že se vám nějakým způsobem ozvu a chci vám moc poděkovat za krásné zprávy. No a Ježišmarja, já už musím jet, takže tady to vykecávání, nic moc. Jedem na trénink.
vám hlásit zase z výtahu, protože opět vyrážíme ven. A na sobě mám tady ty košilové šaty, k tomu jako vždy tenisky, batůžek a jdeme. A jsme zase u řeky. Takže jsme v restauraci, kde vůbec nic nejím, tak jsem se musela dát jenom brownie. A Marky tady má nějakýho tatara. Je 9 ráno, my jsme v garážích, někdo mě psal do komentářů, jak můžu říkat, že je ráno, když je tma, tak prosím vás, já když mluvím z auta na vás, tak mluvím v klidu v garážích, kde tma je. Tady se jenom svítí světloma, takže to jenom tady říkám, kdyby někdo chtěl zase psát, že říkám, že je ráno, ale je večer, tak není. No a já se jdu s váma rozloučit, protože my teďka s Valerinkou čekáme akorát na Marka, až přijde a jedeme do Náchoda. A já jsem si říkala, že budu natáčet něco tak nějak v Náchodě. Vím, že vždycky to moc nevyšlo, ale teďka se budu snažit, aby jo, má být krásně, tak si myslím, že to bude fajn. No a je mi jasný, že tady ten vlog bude asi trošičku kratší a nebude tam nic moc zajímavého. Já už jsem vám to tady říkala v průběhu, že mám takové lehké pochybnosti, ale zase na druhou stranu prostě už vám chci něco nahodit a tady to ukončím. A hnedka, co to ukončím, tak začnu nový vlog, takže aspoň budete mít takhle dva. Doufám, že to teda vyjde. No a mě už tady usíná Berunka, takže já se s vámi loučím, mějte se krásně a budu se na vás těšit co nejdřív zase u dalšího videa. Tak pa.